Vítáme vás u dalšího dílu pořadu Aplaus tleská se Zdenou Švancarovou na Rádio Aplaus. Dnes tleskáme Hance Skalické z Prahy 6, která má úžasné srdce pro opuštěné a divoké kočky. Její odhodlání a láska ke zvířatům je inspirující a ukazují, jak důležitá je aktivní pomoc jednotlivců. Hančina cesta začala v roce 2004, kdy si pořídila malé koťátko. Ačkoliv mělo vše, co potřebovalo, po 4 letech onemocnělo a odstartovalo Hančinu zkušenost s bojem o kočičí život. Podařilo se prodloužit život a v té koncové fázi přišlo jedno koťátko. Jsem teda řekla, budu se o něj starat, protože jsem přišlo. Jakmile kočku vykastrovala a naočkovala, poskytla jí domov. Kočka si za odplatu přivedla celou svou rodinu a tak přicházely do jejího obydlí další kočky. Poté jsem začaly přicházet další kočičky, divoké, v zuboženém stavu a já jsem si pořád říkala, musím se o ně starat. Starost o tolik koček vyžaduje hodně času. Denní rutina začíná krmením, uklidem a kontrolou fyzického stavu. V té plné péči 22 s tím, že 15 chodí domů a těch 7 prostě nechce chodit domů a je jim lépe tady u srubu, kde jsem jim nechala vyrobit obrovský kočičí strom na míru, takže mají tady spoustu domečků v zimě, takže mají i venkovaně svoji péči. Nejčastější problémy jsou kočičí rýmy a záněty dýchacích cest, někdy i na plicích. Musí je pečlivě sledovat a zajistit jim lékařskou péči, když je třeba. Ten jeden kocourek, který se k nám přestěhoval v říjnu, tak bohužel se mi ho nedaří vyléčit, má hrozně zacpané dýchací cesty, takže ho nemohu odchytit. Pracujeme na tom s paní doktorkou, takže to je 23. Hanka vše hradí ze svých vlastních zdrojů a říká, že chce zabezpečit útulný domov pro kočky. Láska, kterou vidí, jí dává pocit, že to vše dělá dobře. Vždycky jsem vřele přivítána, přijedu, slyší motor, takže přibíhají k autu a samozřejmě pak se jde zase krmit a večer také poslední krmení, většinou je dávám syrové maso, to milují, takže to je vždycky večer, to přijdou i venkovanky a takhle to probíhá vlastně každý den jako péče o dítě. Také říká, že s kočkami je to jako s lidmi, každá má svůj charakter. Některé jsou v komunitě koček přizpůsobivé více, některé méně. Hanka je učí vzájemnému respektu a prý to i jde. Venkovní kočky potřebují mít pocit volnosti, že nejsou zavřené a vnitřní kočky chtějí být doma a mazlit se. Naučili buď škrabat na sklo nebo mňoukat a přijdou si k posteli v noci, že chtějí ven a zbudí vás a já vstanu, otevřu jim dveře, protože vím, že když to neudělám, tak budou stejně otravovat do té doby, než to udělám. Takže se přizpůsobují takto a já to respektuji. Hanka vyzývá všechny, kteří uvažují o podobné péči nebo adopci, aby věděli, že péče o velké množství koček je náročná, ale velmi naplňující. Vyžaduje čas, trpělivost a finanční zdroje, ale pokud máte srdce na správném místě, stojí to za to.